stran. Tam oni poprvé se pak usadili. Tím spolkem, který se posléze dal jméno sklep, a to podle skutečného sklepa babičky Davida Vávry, které oni zkoušeli, tak ten, to byla, on vlastně nikdo z nich nebyl ani herec, ani zpěvák. Z takových těch slavných, co znáte, Tomáš Hanák a výtvarníci tam byli, František Skála, který teď mu končí, no ne, ta fantastická výstava do Valštejnské jízdárně, doporučuju, pokud se podíváte do Prahy, a i Jaroslav Rona, který má zase výstavu na Staroměstském náměstí. Jak je svět malý, tak já dřív, než jsem znal sklep, tak jsem tam znal vilu, ve které bydleli otec, syn, vnuk do Růžkovic. Celá ta dynastie do Růžkovic, z nichž nejmladší, teď je asi náš nejlepší jazzový kytarista. Takhle o pár set metrů dál v tom svahu nad tou Vltavou, je to hodně nahoře tam, ta dobežka, a mě, tak bydlel a bydlí stále Václav Neckář. No a pak se stalo, že někdo mě upozornil, myslím, že Vláda Merta, písničkař, abych se tam šel podívat, že tam je taková zvláštní parta.